Sešli jsme se v této osamělé pustině uprostřed hlubokého lesa, kde široko daleko nikdo nebydlí, kudy nevede ani pěšina a kde bys za celý boží den neviděl živáčka, abychom vykonali vše potřebné a dobré, co se při takové příležitosti dělává. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Dámy a pánové, vážení přítomní, dnes je významný den. Včera tomu bylo na den přesně 50 let od chvíle, kdy František Venclovský přeplaval kanál La Manche. Dnes je to na den přesně 72 let, kdy se narodil Bolek Polívka. A na den přesně před 41 lety přišel na svět i Harry Potter. Ale to hlavní a nejhlavnější, co připadá na dnešek, se stane tady a teď. Petr s Klárou se berou. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. Petře a Kláro, něco už jste spolu prožili. Ale myslím, že to hlavní je pořád ještě před vámi. Asi budete mít děti, určitě budete mít psy, možná si postavíte dům, ano, ten s rybníkem a oborou. Nejspíš budete sportovat a cestovat. Každopádně nepochybuji o tom, že spolu prožijete ještě mnohé a mnohé báječné chvíle. Táži se vás, pane Petře Frühaufe, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Klárou Váchovou. Ano. Ano. Může. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Přeji vám, ať na vás slunce svítí po mnoho dní a roku. Ať láska mezi vámi roste a zbližuje vás. Ať nemáte manželství ani polomy, ani škodnou. Ať váš společný život plyne spokojeně a čistě jako naše Vltava.